Strana 21, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, abych na to nezapomněl, další úkoly a vyřešte je. Čteme slovní úlohu. Na mapě jsou znázorněna některá krajská města a je u nich uveden počet jejich obyvatel. No, vidím tady počet obyvatel, ale pojmenování krajských měst. A, B, C, D, E, F, takové kraje nejsou. Takže pozor, tohle budeme muset nějako přiřadit. Tady v té úloze vidím Karlovy, Vary a Liberec. Takže Karlovy, Vary, to je Ačko. Já si to tady zrovna k tomu napíšu. Ty jsou tady. Liberec, C. Tady vidím Brno. Brno, tady, druhé největší město. Takže to je písmeno F. A budeme ho porovnávat asi s ústím nad labem, to je tady, mhm, tady je B. Tak a tady pardubice Hradec Králové, Takže zůstává mi D, -čko, E, -čko. Hradec Králové trošku výš než to, takže než pardubice E, -čko, D. -čko. Výborně, takže si se můžeme dát linky a můžeme se pustit do úlohy A. Okolik obyvatel méně žije v Karlových varech než liberci. Takže podívám se Karlovy vary 53 737. Obyvatel a tady 102 247. Hm, takže tohle to teda v hlavě nedám. Takže okolik méně od většího počtu odečtu menší počet. Takže 102 000. 247 minus a teďka pozor, tady je o jeden řádný méně. Tady jsou 100 tisíce, ale tady jsou 10 000, takže po 10 000 53 737. Tak přiskočí nám praví tečko, přiskočí a my to potrhneme. A jdeme, je to odčítání. Odčítání 7 a kolik je 7, 0, 3 a kolik je 4, 1, 7 a kolik je 2, nejde 12, jsem si počil desítku, to je 5. Vracím, takže tady to mám dohromady 4. A kolik je dvě nejde, takže 12, 4, a kolik je 12, 8. Vracím, takže to jde, mám 6, a kolik je 0 nejde, 10, 4. A tady jsem vrátil. A to je jedna, a kolik je 1. to se tady 0, to se tady napíše. Takže v Karlových Varech žije o 48 510 obyvatel méně než v Liberci. Jo, výborně, výborně, fajn. Tak, abych stále nepočítal já. B a Cčko si vypočítejte sami, přerušte si video, já vám za chvíli ukážu výsledek a řešení. Tak, výborně. Tak, jak jste počítali B, okolik obyvatel více žije v Brně než ústí nad Labem, takže jste porovnávali Brno, ústí nad Labem. Příklad jste si asi napsali pod sebe. Napsali jste 384 277. Mínus a teďka jste si dali pozor, abyste napsali 10 000 pod sebe, 95 000. 3 obyvatel, potrhli jste to a vyšlo vám, a to se podíváme přímo na řešení. 289 274, a to je rozdíl, o který v Brně žije více obyvatel než ústí nad Labem. Tak, a teďka, kdo si vybral C, kolik obyvatel? Celkem, pozor, celkem žije v Pardubicích a v Hradci Králové, no teda kdo přišel na to dávat Pardubičáky z Hradečáky dohromady, nevím, ale tady v úloze to je, takže jste Hradec Králové, Pardubice dali dohromady, tak já si tady trošku popojedu, abych si to tady mohl zapsat, tak až radši sem, takže to je 94 242 obyvatel a ty Pardubice 90. 3838. Vememe si to pravítko, potrhneme. No a to bychom si mohli ale spočítat spolu. Takže 8 plus 2, 10, 0 napíšu, jedničku přičtu. Tohle je dohromady 4 a 4, 8. Nic nebudu připočítávat, tohle je 10, 0, jedničku přičtu, 4 a 4, 8, 9 plus 9, 18. Takže tato dvě města by měla dohromady 188 080 obyvatel. Je tomu tak? Jo, je tomu tak. Ale tahle ta dvě města nevím, nevím. No, doslovní úlohy se nám to hodilo. Myslím si, že jste si na praktické úloze připomněli písemné sčítání, odčítání a teďka další úkoly a vyřešte. No, tak můžete porovnávat tato města, která tady máte ještě jinými způsoby, třeba Brno s Hradcem a tak dále. No, a nebo si opravdu najdete počty obyvatel měst, které jsou vedle vás blízko vašeho, blízko vašeho bydliště no a budete stejným způsobem porovnávat kde žije více a nebo kde žije méně obyvatel